jo, tak jdu, kurva. Čau. Počkat, toto mám všechno. Ty vole, jejte se, kurva! Seděme, dobrý? Už se nespadneš. Tak. Teď si můžete klidně stoupnout tady na to, stupně, tak, to je ono. Čau, tati. Čau. Hezký stop. Dej tam 10 sekund na to. Výška. Tak, 6400, jdeme metrem dolů. Můžeme se rozloučit s klukama ještě chvilinku. Řekneme jim ahoj a jdeme 2 metrama, jak jsme připraveni, můžeme jít na to. Můžeš. Tak jo, ready, set, go! Jdu, pánem bohem, a já se nepustím. Jdu. Pojďme. Ready, set, go! Wow! No, tak jo, tak jdu, kurva. Počkat, toto mám všechno. Ty vole, dejte se, kurva! Jo, díky. Se jdu podívat. Jsem obráceně od slunka, do nožku, tak víš.